Dobrý den. Dobrý den, vážené a milé dámy, vážení pánové. To je opravdu velice milé. Vidět vlastně vaše obličeje i úsměvy a lidi, se kterými jsem se opravdu velmi dlouhou dobu neviděla a známe se opravdu dlouhou dobu. Takže já vás tady velmi srdečně vítám s těmi, kteří jste tady úplně poprvé a znáte nás zatím jenom málo, tak dovolte říct několik málo slov. Mé jméno je Helena Kohoutová, jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas, která od roku 1997 podporuje, oceňuje, propojuje a pomáhá českým firmám a firmám v České republice vůbec, a to díky projektům ocenění českých lídrů, ocenění českých podnikatelek, ocenění českých exportérů Hellas New Encounters Club, což je vlastně úplně ten nejprvnější projekt, a také dámský klub Cosmopolitan Executive Hellas Ladies Club. Ta doba, která vlastně tady vznikla, je naprosto mimořádná a já jsem za ní svým způsobem velice vděčná. Řeknu vám proč. 4-5 let vypínáme. Tak já vlastně jsem, než začnu povídat a dovolím si pár filozofických úvah, tak vlastně bych správně měla připomenout ty technické organizační záležitosti. My dnešní setkání natáčíme, jeho první oficiální část bude zveřejněna a proto jsme doporučili na tomto slajdu, abyste si vypnuli pro své soukromí kameru. Nemusíte, můžete, ale protože to potom bude i veřejný materiál, tak třeba by se vám to nelíbilo. Takže rozhodnutí je na vás. A abychom, protože je nás tady téměř 40, a aby jsme měli čistý poslech, tak vlastně v té první části doporučujeme, abyste měli stišený mikrofon. Kolegyně vás aktivně tiší, takže když byste měli pocit, že něco nefunguje, ne, je to úmysl. A pak samozřejmě si budeme v rámci té členské sekce povídat mezi sebou, budeme se představovat, budeme si říkat, co potřebujeme, co pro vás můžeme udělat a tak dále. A samozřejmě toto všechno realizujeme na systému Microsoft Office 365 Teams, což je i vlastně nástroj, na kterém jsme vybudovali tuto e-platformu, o tom budu ještě hovořit. Pokud budu mluvit o té vizi, že jsem ráda, co se děje, tak opravdu nejsem. Ale 5 let jsem se zabývala velmi intenzivně myšlenkou, a Peti, můžete promítnout další slajdy, kdy my vlastně v rámci České republiky díky těmto projektům vlastně komunikujeme s těmi nejzajímavějšími ryze českými úspěšnými firmami. To není o tom, zda vaše firma má takový nebo takový obrat. To by bylo povrchní. Ale vy jste zakladatelé svých firem, máte výborné hodnocení našeho odborného garanta, tady se Peti zastavte, jo? Dál nemusíte. Odborného garanta Krivček Credit Bureau. Peti, můžete zastavit tu prezentaci, děkuju. A odborného garanta Krivček Credit Bureau. A vlastně my jsme vytvořili naprosto unikátní skupinu asi 6000 společností v rámci České republiky. A to je obrovská síla. A já vlastně těch 5 let jsem se zabývala, co mohu udělat navíc pro naše vlastně podnikatele a pomoci nejenom tím, že je oceníme v rámci některého ze projektů, ale jak vytvoříme tu další přidanou hodnotu, ale i využijeme té obrovské intelektuální síly a toho odhodlání k nějakému vlastnímu užitku. Tím vlastním užitkem myslím to, kde můžeme být prospěšní vám a nám spolu, nám podnikatelům, protože toto je naprosto nezávislá podnikatelská platforma, která vlastně jde takovou jednoduchou a čistou silou dopředu. Ty poslední 4 roky jsme testovali různé virtuální programy, protože jsme lidem chtěli opravdu říct, že není povinnost chodit na naše společenské akce, protože někdo to nemá rád, někdo nemá čas,
někdo má malé děti, někdo se stará o někoho v rodině, někdo bydlí tak daleko, že se mu prostě ten čas v uvozovkách nevyplatí. Takže v našem podnikatelském DNA Helasu a podnikatelské platformy Helas bylo vytvořit a přesvědčit vlastně naše vlastně klienty a členy a účastníky těch soutěží, že má smysl se propojovat i jinak, protože pokud už tady mluvíme o tom, že spolupracujeme s 6 000 společnostmi, komunikujeme s 11 000 společnostmi a dejme tomu 1500 společností s námi komunikují víceméně velmi intenzivně, tak to už je opravdu armáda, kde se dá tvořit. Proto jsme vlastně na konci roku 2019 udělali rozhodnutí vytvořit e-platformu jako unikátní místo pro potkávání se, propojování se v rámci celé republiky, ale online. To znamená, když v březnu byla první lockdown, tak my už jsme pracovali na tom, jak tento systém co nejdříve spustit, a to právě ve spolupráci se společností Dakvas a jeho majitelkou a strategy lead, majitelkou paní Darinou Vodráškovou, kterou tady srdečně vítám. Ahoj, Darinko. A já bych tady vlastně řekla jednu věc. Já jsem s mnoha lidmi mluvila o jedné věci, která mě zaujala, a někteří tady se v tom i poznají. Nechodila jsem do Jisker, nechodila jsem do Pioníra, nechodil jsem ani do SESM, proč bych měl být v nějakém klubu. Že jo? A já s tím úplně, já to úplně chápu, protože já jsem ani nebyla v žádné organizaci nikdy nic, a možná protože jsem byla takový solitér a měla jsem neustále potřebu jít vlastní cestou, tak jsem asi byla sama, až jsem se kolem 20 let rozhodla založit první klub. Je to vlastně neuvěřitelné a vždycky jsem tam měla naprosto úžasné lidi, protože vlastně dávám dohromady podobnou skupinu lidí. Často se potkávám s tím, že když oslovím firmu, která je nominovaná naším odborným garantem, aby se připojila k soutěži, tak slyším: paní Kutá, my se nepotřebujeme nikde sdružovat, my víme, co děláme, anebo my se neradi ukazujeme, my se nechceme zapojovat a tak dále. A to byla i paní Vodrášková, když jsme se potkali, tak říkala: já nepotřebuji někam patřit, já vím, co dělám, nepotřebuji být ani v klubu, dámském klubu, ani v klubu podnikatelek. A nám se podařilo jí přesvědčit, aby udělala jednu odbornou přednášku. Potom setkání říkala: ono to vůbec nebylo špatné, paní Kuta, překvapila jste mě, byli tady zajímaví lidé. A pak vlastně v dalším roce byla nominovaná odborným garantem, byla jednoznačně ve své kategorii zcela nejlepší, a tam vlastně jsme se nějakým způsobem seznámili, začali jsme spolu tvořit, začali jsme také lidi učit, jak používat IT tak, aby pomáhalo, a to je i motto společnosti Dakvas. Darinko, já bych tě ráda poprosila, protože ty seš vlastně člověk z toho druhého břehu, který byl osloven Helasem k tomu, aby se zúčastnil v různých podobách vlastně našich aktivit. Jestli by si mě mohla nějakým způsobem doplnit, a jak to po těch cirka 4 letech spolupráce vnímáš? Dobrý den všem ještě jednou, já vás taky moc ráda vidím. Po těch letech spolupráce to vnímám do značné míry jinak než z kraje, protože na začátku jsem měla opravdu trochu obavu z toho, že půjde jenom o ta společenská setkání, a protože se pohybuju v oboru IT, kde toho vytížení je no přinejmenším stejně jako ve všech ostatních oborech, myslím, že nikdo z vás nesedává úplně se založenýma rukama, tak jsem měla pocit, že moje nejdražší komodita je čas, a nevím, jestli věnovat tady těmto setkáním a Helasu. A přišla jsem na to, že rozhodně se tenhle ten investovaný čas vyplatí. Proč? My žijeme v čím dál tím složitější době. Ta složitější doba před nás staví komplexnější úkoly. Ty komplexnější úkoly vyžadují, aby se na jejich řešení potkalo třeba více specialistů.
čím složitější věci, čím složitější řešení potřebujeme postavit, tím specializovanější jsme. A abychom ho mohli udělat, tak potřebujeme týmovat. A základem toho týmu je komunikace. Základem úspěchu pro takový tým je komunikace, která je postavená na důvěře. A dokonce i dva IT systémy, když spolu mají komunikovat, tak mezi nimi musí proběhnout určitý proces, kterému se v ajťácké hantýrce říká handshake, tedy v překladu potřesení rukama, vzájemné představení, vzájemné seznámení. A potom teprve jsou ochotny si ty systémy mezi sebou vyměňovat informace a sdílet nějaké informace. A mezi lidmi je to samozřejmě potřeba taky a možná za to poslední období několika měsíců jsme si všichni stihli uvědomit, že nám ten fyzický handshake docela schází, ale zároveň jsme si taky za těch několik posledních měsíců zvykli na to, že to umíme obejít, že tam, kde nám chybí ten osobní kontakt, takže to můžeme do nějaké míry napravit tím, že tomu kontaktu pomůžeme tou elektronickou cestou. Nicméně ty základní principy, ty, které znám ze své původní profese kulturní antropoložky, ty zůstávají pořád stejné. Důvěra se naváže pomocí komunikace, důvěra se relativně dlouhou dobu buduje, důvěra se velmi snadno ztratí, ale co je důležité, ta důvěra je předpokladem pro to, aby se dal efektivně dělat jakýkoliv biznis. Proč? Podstatou našich firem, tak jak se tady všichni scházíme, je vyrobit nějaký výrobek nebo nějakou službu a jen co se nám to povede, tak se ho zase zbavit tím, že ho někomu prodáme, že to někomu dodáme. A obchod, když se nad tím zamyslíte, má nějakou definici, co to je obchod. Říká se, že je to uspokojování potřeb za peníze. Naši mužští partneři by často řekli, že obchod nestojí na uspokojování potřeb, protože jsme schopni udělat spoustu obchodů, kterým žádná potřeba nepředchází, které jsou postaveny jenom na touze po něčem. Ale principiálně, když to dotáhneme do detailu, tak obchod je výměna slibu za peníze. Slibu, jak se náš protějšek bude mít v okamžiku, kdy mu dodáme to, co mu nabízíme. Kdy mu dodáme svůj výrobek, ať už má hmotnou nebo nehmotnou podobu. Když ten slib je dostatečně atraktivní a dostatečně uvěřitelný, tak náš zákazník je ochoten nám za tento slib dát svoje těžce nebo i lehce vydělané peníze. Když se nám ale nepodaří ten slib splnit, tak ta důvěra, která byla nutným předpokladem toho, aby se ten obchod mohl uskutečnit, dostane nějakou citelnou ránu a my budeme zase horko těžko ten vztah opravovat. Na druhé straně, kdybychom byli obklopeni pouze samými potenciálními klienty, kteří nám budou důvěřovat, tak k uskutečnění těch našich obchodů dojde podstatně rychleji. Nebudeme se muset dlouho osahávat, nebudeme muset dlouze a složitě hledat příležitost k handshakeu, protože budeme vědět, že jsme ve skupině lidí, ve které si navzájem můžeme důvěřovat. No a tohleto právě, tento princip, je to, co mě nakonec přitáhlo k Helasu, k jeho aktivitám, protože jsem pochopila, že právě ta skupina lidí, se kterými lze navazovat vztah důvěry, protože jsou to lidé, kteří sdílejí stejné hodnoty, velice podobný pohled na svět, protože jsou to lidé, kteří mají třeba podobně postavenou orientaci. Jsou to všechno firmy, které jsou prověřené, firmy, které se chovají spořádaně. Lidé, kteří jsou entrepreneuři, to znamená, jsou ochotní jít z vlastní kůži na trh, postavit se za svůj biznis, za svoje produkty a tak dál. Jinými slovy, že vlastně se mi podařilo dostat se do skupiny, která je exkluzivní tím, že obsahuje obrovsky pestré portfolio lidí, kteří ale mají společný pohled na svět, společné hodnoty. A to mi přišlo jako nesmírně cenné. A proto jsme se rozhodli vlastně s Helasem spolupracovat. A proto, když nám pandemická situace najednou vlastně z ničeho nic vyrazila z ruky ty tradiční mechanismy, pomocí kterých se lidé seznamují, pomocí kterých navazují vztah,
pomocí kterých vytvářejí ty handshakey, tak jsme začali společně s paní Helenou přemýšlet, jaké řešení nejlépe nabídnout a nejlépe navrhnout pro to, abychom o tuhletu vzácnou komunitu nepřišli. Tak já doufám, ano, já doufám, že tím, že jste se přišli podívat na to naše dnešní povídání, při kterém budeme mít ještě příležitost představit technické řešení, které může nahradit ta fyzická setkávání, tak že jsme vám tím padli do noty. A teď vrátím slovo určitě zpátky Helence. Já děkuju moc krát za osobní komentář a za naší spolupráci. Já poprosím o další slide. A vlastně bych chtěla říct jednu věc. Každý z vás má jiný důvod, proč vstoupil do podnikatelské e-platformy. Někdo skutečně hledá rozvoj svých podnikatelských aktivit, někdo hledá novou inspiraci, někdo se chce zapojit do skupiny dalších lídrů a vzájemně se posouvat. A já vím, že je to vlastně od každého trochu. Také chci říct, že tento projekt nechceme řídit jako autopilota a posílat vám automatické e-maily, tak jak se může ta dnešní doba tvářit v mnoha ohledech, pokud se člověk k něčemu přidá. Proč to říkám? Říkám to proto, že mě osobně zajímá, co potřebujete, kde vám můžeme pomoci a podat vám tu pomocnou ruku a najít pro to řešení. Proto vlastně tady i píšeme o tom, proč, kdo se potkává, jací jsou naši členové. My jsme to naznačili vlastně v tom úvodu, takže se můžeme podívat na ten další slide, kde je ukázka i té velké široké šíře a nějakých statistických čísel. A zároveň v této věci bych vám chtěla vás vlastně požádat i o takovou trpělivost. My jsme ten projekt vyvíjeli 10 měsíců. Máme jej spuštěný de facto 2 měsíce, protože ty vánoční svátky se nedají úplně počítat. Ale už v tuto chvíli mezi námi je přes 30 firem, skoro 40 firem s nějakým celkovým obratem 5,5 miliardy korun. A jste tady od těch malých společností až opravdu giganty a nebo lídry svého oboru. Můžeme se na to podívat Petro dál. A vlastně přistupují každý den další lidé. Proč to říkám? Právě je tady i taková velmi silná touha některých šéfů a majitelů společností víceméně sdílet jejich zkušenosti nabité třeba z těch posledních 3 let, kdy třeba jejich nějaké určité vize jim zachránily biznis v roce 2020 a proto tuší, že rokem 2021 proplují s menšími vrázkami na čele. To znamená, tady naznačuji, my budeme sdílet nejenom ten biznis, ale my můžeme mluvit o těch vizích, o těch strategiích toho úspěchu v komorní skupině lidí, kde vzájemně s úctou a respektem nebudeme tunelovat naše myšlenky, ale naopak se posuneme, můžeme jakoby si zachránit náš biznis a je jedno, jestli já prodávám boty a budu poslouchat úžasné vlastně nápady třeba společnosti Soma, abychom si porozuměli. Protože my víme, že jste natolik pestří, že můžete mít někdy pocit, je to pro mě, ale určitě ano. Tak, my v tom letošním roce chceme udělat sérii unikátních webinářů a online akcí, které již nebudou tak organicky jako v loňském roce se vám nabízet, ale chceme je strukturovat do určitých oblastí, tak abychom tomu dali trošku větší řád a na tom budeme pracovat. Peti, poprosím o další slide.
A vlastně to, kde se můžete zapojit, vy všichni víte, ale je tady dneska velmi silná skupina finalistů a vítězů, kteří ještě zvažují svoji účast v e-platformě. Vy víte, že e-platforma má nějaký základní program, a to je Levý sloupec, a ten program, který, a to je vlastně i ten nástroj, který nám bude nahrazovat ta osobní setkání, ta setkání, kde jsme si vyměňovali vizitky, podávali ruce, mohli dát informace do taštičky, zeptat se paní Kohoutový, kdo je kdo, protože vlastně na té e-platformě to máte všechno, je to vaše obsluha a vy si bude, samoobsluha, a vy si budete řídit, jakou formou chcete být vlastně aktivní, a nebo když něco budete potřebovat, máte možnost napsat, ukážeme, kde hledám kontakt, paní Kohoutová, pomožte nám. V tom programu Premium, tak tam už je vlastně i servis naší strany a velký brainstorming v tom, jak vaši aktivitu nějakým způsobem prosadit v rámci té vaší cílové skupině, a vlastně pak se obracíme na firmy osobně a garantujeme vlastně ten osobní přístup, nikoli v jenom nějaký povrchní e-mail, mailing. Peti, poprosím dál. Tady bylo řečeno jedno nesmírně silné téma. Myslím si, že toto téma obecně uchopíme v tom letošním roce ještě více, ale my reagujeme postupnými kroky. Je tady Místo dobrých firem ve spolupráci s Krivče Credit Bureau, se kterými spolupracujeme vlastně 12 let, tak vlastně se zabýváme tím, že nejenom v Hellasu jsou tyto firmy, ale tyto firmy mají vlastně ten silný rating, a že vlastně ta ochrana našich firm je i o tom, že víme, s kým mluvíme. Pokud se vytvoří místo firem, které budou korektní, bezpečné, budou podnikat transparentně, tak opět tady bude ten handshake vlastně jednodušší a na dosah ruky. Vy finalisté a vy vítězové jste vlastně zdarma dostali od nás diplom, certifikát, který je víceméně garancí toho, že máte výborný rating. Je to takzvaný malý rating, a protože v minulém týdnu se řada z vás na mě obrátila, že by vás zajímalo, jaký ten rating je, tak to už je vlastně takový ten velký rating, kde se dělá rating scoring. Je to taková velmi hloubková analýza několika let. A vlastně proto jsme požádali Krivče Credit Bureau, aby vytvořili nějaké lepší podmínky, takže poprosím o další slide. A koho by to zajímalo, tak má možnost nás samozřejmě oslovit a vlastně využít této analýzy, a s tím je i spojené to, že obdržíte certifikát dobrá firma, takže do budoucna i zvažujeme takové místo dobrých firem, které bude ještě více exkluzivní v rámci celé té platformy. Máme to s nějakým benefitem i pro ty, kteří by chtěli využít třeba našeho prémiového servisu. Tak poprosím o další slide. Tak, a vlastně tady já jsem slyšela na jedné přednášce, že před 5-10 lety, když se spustil projekt, který by se během 2 měsíců inovoval, tak by to znamenalo, že to je neúspěch. A v dnešní době naopak schopnost inovace, rychlé reakce a vnímání požadavků našich klientů je vlastně ten bonus a benefit, a to je to, čím my se řídíme. My jsme spustili e-platformu, ale vlastně řekla bych, že máme za sebou 8 aktivních týdnů a nyní asi verzi 1.4. A Darina se tomu směje, protože ona sama ví, že toto je prostě velmi rychlý IT business. A my chceme i si vyslechnout to, co byste potřebovali, protože my jsme upravili jak e-platformu, aby lépe fungovala.
ale zároveň webovou stránku, která vlastně obsluhuje podnikatelskou platformu Hela zbudujeme HD Česko, tak už nyní vlastně pracujeme na její aktualizaci. Bude tam členská sekce, kde bude nástěnka, kde budou opět rozdělený sektory podle vašeho zájmu, podle toho, v jakém oboru vy podnikáte anebo v jakém oboru byste chtěli informace, a bude to propojeno se všemi články, bude tam přehled firem, premium pro premium zákazníky, takže se můžete podívat, kdo tam všechno je, budou tam výhody, benefity, bude to propojeno s našimi webináři a toto je jenom takový nástin toho, na co se můžete čekat, na co se můžete těšit a na čem nyní pracujeme. Poprosím o další slide. Tak, tady jsou vlastně ony webináře, berte to jako náhled. Všechny webináře potom pro členy budou vlastně k dispozici, ale zároveň některá unikátní témata i zpracujeme tak, aby to byla taková akademie, která bude mít skutečnou hodnotu a budete se moci kdykoliv k těm informacím dostat a znova si je poslechnout. Bude tady i část pro vzdělávání firem, ale bude tady i takové okénko do duše člověka, protože to, jak se cítíme, jak myslíme, pokud máme nadhled, tak se nám zvládá každá stresová situace mnohem snadněji, takže toto bude také součástí vlastně té členské sekce. A já třeba osobně 4 roky se vzdělávám non-stop, poslouchám světové lídry, a vlastně jsem si uvědomila, že mi vůbec nevadí, že jsem je nikdy neviděla, ale ti lidé mě provázejí a jejich myšlenky taky. A to bychom byli rádi také takovým vaším partnerem. Tak, nyní bychom se podívali na to trošku, jak funguje e-platforma a zároveň tady budu velmi ráda, pokud i vy ji začnete využívat aktivně. Možná teď bude následovat členská sekce, se budete ptát na některé otázky, jak tam vlastně můžete tvořit, jak tam můžete spolu komunikovat, jak na to, že vám to není jasné, protože to je něco, co bychom opravdu byli rádi, abychom rozhýbali, protože tam pak může vzniknout velmi zajímavá komunikace. Darinko, předávám slovo. Děkuju. V podstatě jenom velice rychle ukážeme, jak vlastně vypadá to prostředí, ve kterém se scházíme. My jsme pro to technické řešení zvolili nástroj Microsoft Teams, který mnozí znáte, buď protože už ho používáte ve svých firmách, nebo protože ho vaše děti používají ve školách. Je to poměrně hodně rozšířený nástroj. Řekla bych, ještě loni touhletou dobou o něm vědělo podstatně méně lidí, než k čemu nás potom ta převratná změna, která nás rozehnala na home office a kdo ví, jaké všelijaké improvizované záležitosti přivedla. Je to nástroj, který je dostatečně zabezpečený na to, abychom si mohli mezi sebou vyměňovat kontakty, informace, případně i obchodní nabídky. Výhodou pro vás, kteří ho třeba ve firmě nemáte, je, že v rámci členství e-platformy vlastně jste schopni tenhle ten nástroj využít i na to, abyste pořádali onlineové schůzky podobné té dnešní se svými vlastními kolegy. Takhle nějak vypadá ta stránka, na kterou se dá přihlásit. Vidíte, že je tam několik sekcí. Obecná výhody, v podstatě networking typu Facebook a tak dále. Je to vlastně sociální síť, ale má jednu obrovskou výhodu oproti třeba Facebooku nebo LinkedInu. Je to totiž tak, jako kdybyste zaprvé měli kolem sebe jenom ty kamarády, které jste si vybrali, žádné hejtry a spol, to je to, o čem jsem mluvila, když jsem říkala, že tahle ta komunita je úžasná tím, že jsou v ní lidé, kteří respektují stejné hodnoty. A druhá výhoda je, že je to jako kdybyste seznámili se samotným Markem Zuckerbergem. Protože na Facebook, jakmile jednou něco postujete, tak když později třeba změníte názor, potřebujete upravit cenu, datum, cokoliv dalšího, tak už není možné ten původní příspěvek jaksi úplně nechat zmizet v propadlišti dějin a nahradit ho nějakým novým aktuálním. Zatímco tady, tím, že tuhleto sociální síť spravuje agentura Helas, která je nám všem pozitivně nakloněna, tak se můžeme domluvit o jakékoliv potřebné úpravě. Nechám ukázat další obrázek, který
vysvětluje, že nejenom, že se v rámci těch Teams můžeme všichni mezi sebou seznámit a spojit, ale bude to takové místo, kde bude aktuální zpravodajství o akcích, které pro nás Helas připravuje, ať už budou živé nebo budou online, a stejně tak bude to místo, kde najdeme archiv, záznamy, informace ze všech těch akcí, které už proběhly. A když se budeme chtít najít mezi sebou navzájem, tak jednak můžeme prostřednictvím téhleté platformy spolu chatovat, to znamená psát si asi úplně stejně, jako to znáte z těch sociálních sítí. Když budeme chtít hledat třeba konkrétního k sobě partnera, ať už jako potenciálního zákazníka, anebo, což je v dnešní době zvláště cenné, jako dodavatele nějakého řešení, tam, kde upřednostňujeme jaksi českou podnikatelskou komunitu. Dáváme teď v těchto dnech určitě mnohem větší pozor na to, od koho nakupujeme zboží a komu pomůžeme tím, že mu dáme svou zakázku, tak vlastně tam máme nachystaný takový poměrně jednoduchý formulář na to, abyste popsali, koho potřebujete, koho hledáte, a Helas vám pomůže mezi tou sbírkou krásných partnerů vybrat toho, který by k vám nejlépe se hodil třeba k tomu oslovení. A samozřejmě tohle je, jak říkala Helenka, sice je to už verze 1.4 nebo možná dokonce verze 4.1, ale rozhodně to není v žádném případě verze poslední, protože na těchto těch nástrojích je zvláště pěkné to, že se dají postupně rozvíjet a upravovat. A pan Jírovec se hlásí, tak já bych vám dala slovo. Právě jsem to chtěla říct. Děkuji, já jsem jenom snažil spustit obraz, protože mi nefunguje obraz, ale asi budu sám, takže počítám, že chyba je tady na mém internetovém připojení. Dobře, tak budeme držet palce, ať se internet podaří zkrotit. Taková je samozřejmě doba, nikdo z našeho IT oboru nečekal, že rok 2019 bude takový stres test, takový velký zátěžový test toho, co všechno internetové připojení unese. Samozřejmě, že pracuje na posílení, vylepšení, ale občas to někde zahapruje. Pořád je to asi stejné jako za starých časů, protože někdy měl vlak zpoždění, někdy silničáři zapomněli protáhnout silnice, taky jsme se nedostali tam, kam jsme potřebovali v takovém rozsahu, v jakém jsme potřebovali, takže hold i ta informační dálnice elektronická má někdy tyto nedostatky. Já ještě poprosím ale jeden další snímek, který ukazuje něco, co v té elektronické Darko, platformě... Ale ten Honza možná chtěl něco říct. No to nevím právě, já si myslím, že se přihlásil skoro omylem. Já jsem se přihlásil v rámci opravy toho internetového připojení. Přesně tak, ano, správně jste to chytla. Tak a když na tu ručičku kliknete znova, tak by to mělo zase zmizet, tak budeme vidět, že už se nehlásíte. Tak. A na obrázku vidíme také to, jak ta e-platforma vypadá v mobilech, protože ne všichni tráví čas u počítače nebo většinu času a ne všichni třeba mají prostor pro to, aby zprávy z platformy četli, sledovali v okamžiku, kdy sedí v kanceláři u velkého stroje, ale třeba ve volných chvilkách se budete chtít podívat, co nového, co se děje, tak je velmi jednoduché si připojit ty Teams i do mobilního telefonu s libovolným operačním systémem. A tady máte tři ukázky toho, jak to potom vypadá, když se na e-platformu díváte pomocí mobilu. Všechny věci, které jsou v počítači, tak jsou i v té mobilní variantě. Dá se komunikovat, dá se jednoduše připojit. Zatím je to začátek. Zatím jsme udělali ty nejdůležitější věci, které dokážou nějakým způsobem suplovat ta poměrně častá setkání, která jsme dřív společně mohli mít. Jsme určitě otevření vašim připomínkám, námětům. Ne všechno lze zrealizovat nebo zrealizovat okamžitě, ale každý nápad se počítá, protože nám všem může společně v té době, která není úplně jednoduchá, určitě pomoct. Já bych tady u tohoto slajdu řekla jednu věc. Každá z vašich firem pravděpodobně
má nějaký zpravodaj pro své zákazníky, klienty, nějaký oběžník, máte pravidelné nabídky, máte nějaké potřeby. A to jsou informace, které nemusíte znova vymýšlet a říkat si, co dáme do té e-platformy. Ne, vy můžete jenom multiplikovat vlastně informace, které máte už v tom svém vytvořeném zákaznickém portfoliu, komunikačním portfoliu právě do těch zajímavostí a typů. Můžete je vkládat vlastně do té obecných nástrojů a vlastně také sdílet přes facebookovou stránku. Ono to totiž je úžasný multiplikační nástroj a zároveň vám to usnadní prostě další cesty, další brainstorming, další zkušenost. Bude dobré, když i si mezi sebou napíšete, můžete tam napsat vlastně, co potřebujete a my se tomu budeme věnovat, anebo vlastně ti, kteří tam jsou, tak budou moc odpovědět. Tak a já jsem ještě s dovolením na chvilku si ukradla obrazovku právě proto, že bych vám chtěla ukázat jeden takový zajímavý graf, který nám může vysvětlit jednu věc, kterou se potýkáme v našem business životě. A to je to, proč se nám někdy nepodaří uskutečnit změnu, i když víme, že změna je to, co nás vlastně v té business praxi úplně ze všeho nejčastěji potkává. A že v dnešní době skutečně o přežití a o úspěchu rozhoduje ani ne tak to, jak je firma veliká, jak je stabilní, jak dlouho má historii nebo jak velké má finanční rezervy, ale nejvíc ze všeho rozhoduje to, do jaké míry je ta firma schopná se přizpůsobit změně, která nastane. Ať už je to změna způsobená pandemií, nebo změna způsobená tím, že konkurence přijde s nějakým novým pěkným nápadem nebo nějakým jiným důvodem. A výzkumníci provedli bádání nad tím, proč se některé změny podaří a některé ne. A přišli na to, že změna úspěšně může doběhnout do cíle jedině za předpokladu, že máte všech pět pohromadě. Ale těch pět pohromadě tedy není pět smyslů, ale pět předpokladů pro uskutečnění změny. Jakmile kterýkoliv z nich schází, změna úspěšně neproběhne, končí to pokaždé trošku jinak, ale vždycky špatně. A my se snažíme a chceme vám být vlastně i prostřednictvím té dynamicky se rozvíjející platformy oporou pro ty změny, které budete potřebovat. Proto, abyste třeba sehnali dostatek vnitřní motivace, abyste se mohli opřít třeba o schopnosti a zdroje někoho dalšího, abyste se mohli inspirovat akčním plánem někoho a abychom společně dokázali formulovat vize, protože to je věc, na kterou v běžné podnikatelské praxi třeba nebývá dostatek času a prostoru a přesto to stojí za to. Takže i ta platforma se samozřejmě bude měnit a bude se vyvíjet rozličným způsobem, ale pořád tak, aby vám to bylo co nejvíc ku prospěchu. To je ode mě zase všechno a nám pomalu nastává čas sloučení. Já bych vlastně to uzavřela takto. E-platforma je něco, co znamená být na správném místě se správnými lidmi ve správný okamžik a s tou správnou energií. Já moc děkuju všem, kteří jste se dneska přihlásili, ať už jste členové nebo nečlenové. A v tuto chvíli věřím, že vlastně se přidáte, že vyzkoušíte vlastně možnosti e-platformy a než vlastně se pustíme do toho networkingu v rámci členské sekce, tak bych se ráda zeptala, jestli máte otázky, jestli máte chuť se zeptat na cokoliv, co vás zaujalo, co byste potřebovali, vy, kteří ještě nejste v e-platformě, jestli máte otázku, v čem by vám to pomohlo. Teď je ta správná chvíle na to ty mikrofony odmutovat. A nebo napsat. A nebo samozřejmě můžeme to i potom prodiskutovat telefonicky.
Dobrá, dobře. Vždycky, ano, vždycky je to těžké, než se první člověk osmělí. Ale postupně se určitě budou otužovat všichni, protože v té části pro členy věřím, že už si budeme povídat víc, nejenom my dvě. Tak, dobře. Osobně každému se budu věnovat. Mockrát děkuju za pozornost a za to, že jste se připojili. Děkuju nečlenům.